Zdravím vás všechny u dnešního videa. Dneska to bude takový netradiční, protože jdeme právě do jump parku, jdeme skákat, bude to super. Nikdy jsem tam nebyl, moc se na to těším, takže jsem na to hodně zvědavý. Jdeme. Vadíme! Adame! Kde jsem? Tady jsem! Pomoz mi! Vidím tvoji ruku! Smíkám o nožky! No! Já už jsem tam vzdále to seru. Kouký na to vládám? Tohle jsem trénoval celý svůj život. Co ukáž? Dík. Pohodi. Nebo sundat. Co to je za magora? Jak to má pro boha vědět? Kde je? The fuck? OK, tak nakonec to všechno tak nějak dobře dopadlo a zase nás nezapích. Ale právě teď se jdeme učit nějaký ty asasinský tričky, nějaký ten parkour. Jsem zvědavý, doufám, že si tady nepřelám všechny kosti. Jdeme na to! Vyzkoušet ten salto, ale přeskočí tohle. Jdeme to zkusit taky, to nemůže být tak těžký. Není, koukej! Staha se cení, ne? OK. Tak tohle to bylo vážně super, zaskákali jsme se, naučili jsme se nějaký salta a na závěr bych vás všechny chtěl pozvat do kina na film Assassin's Creed, který budeme dávat, teda my ne, oni budou dávat 29. prosince. My tam budeme, těšíme se na vás. Jo. Pokud se chcete sejít, můžeme zajít společně do kina, napište to do komentářů. Loučíme se s vámi, my ještě hodíme selfie a jdeme.